mikrofonu Equity jsme si pozvali vozataje roku v kategorii dvojspředí pony Michala Kořínka. Michale, jaké máte vzpomínky na sezonu 2014? Na 2014 už je to nejkrásnější. Podařilo se mi vyhrát ty nejdůležitější tituly, jako byl titul mistra České republiky, mistra opratí a vyhrál jsem pohár, takže úplně ty nejkrásnější s novou párou. Jezdil jsem první rok s párou, což oproti jedničce to byl obrovský rozdíl a ano, byl jsem velice spokojený s tou sezonou. Jak jste si užil slavnostní vyhlášení sezony 2014 při jezdeckém gala večeru v Národním domě na Vinohradech? Bylo to úžasný zážitek, moc si toho cením, stál se vozatém roku a i celý tým, co tam byl se mnou, tak si to náramně užil. Sezonu 2015 začínáte stejně jako řada dalších vozatojů tady v Hradišku Úsadské. Jak jste se připravoval na tyto první závody? Bohužel tady v Hradišku nestartuji, koně měli dneska ráno normální trénink, já se soustředím na venkovní sezonu, takže poprvé mě udějí diváci až v Kladrubech. Neláká vás třeba právě tady účast na těchto zimních halových závodech? To víte, že mi to láká, svrbějí mi prsty, strašně rád bych si zajel, ale opravdu soustředím se na tu venkovní sezonu, což pro tu přípravu není moc vhodný si ty koně rozbláznit v té hale. Jak tedy bude u vás vypadat kalendář závodů v této sezóně? Takže začneme v Kladrubech, potom bychom rádi přijeli do Němčic, pak bychom se chtěli podívat do Altefeldenu, do Nebanic, potom do Humpolce a na závěr sezóny Bohoš-Lipiny, kde je mistrovství České republiky. Jak hodně náročné pro vás bude obhájit ten loňský titul? Bude to hodně náročné, protože co mám zprávit, tak poníci by měly být letos kategorie hodně silná, takže to bude o dost těžší než v loňském roce. Budeme držet palce, ať se daří. Děkuji.